tady to nenatáčíš. Dobrý pane, já jen hraju, jo? Co je? Co vám zdá? Pane, na to je trošku vody. Voda, to je tam. Jo. Ale ne tam. Tam není taky voda. Správně, tam je voda. To hrajete záhru. Smash Hero Advantage. Znáte tu hru? Jo. Aha, tak to je dobře. Padáme opět. Jo. To půjde. A ještě jedno prdlany.